Ahoj mami, konečně mě vzali k svářečům. Koupil jsem si novou kuklu. Space View Profession. Je perfektní, má spoustu funkcí. 4 senzory citlivosti, reagující už od 2 A svařování. Má extra velký průzor, rozsah zatmavení 5 až 13 a rychlost zatmavení je 0,1 milisekundy. A má jednu funkci i pro tebe, rychlost omlazení. Můžeš si ji vyzkoušet. 1,2 sekundy. Mami.